Jdete po delší době uvítám u něho farmlogu s mašinou Zetor Forterra 140 HD. Kterou máme půjčenou. Páč máme jiný traktor v servisu, takže máme půjčený tento stroj. Za sebou mám podva na balíky od značky Wilton 18 tunů. Mám naloženo 12 tun letku a jedeme přihnojovat. Takže pomůžu se přibět ještě na pole, mělo by dneska teda kolem oběda pršet. Teď máme nějaký asi 8 hodin ráno. Takže uvidíme, co stihneme. Jelikož to máme docela daleko. Takže si musíme přesunout, musel jsem sám ještě přesunout manipulátor. Jelikož bych tohle Wilton abych neuvez a za druhý ani neubrzdil s tím. a tak no. Já už s tím jezdím, nevím pokolikády s tím jedu. Byl jsem s tím prolej, pak jsem vezl z návěsem něco, takže nějakou recenzi k tomu traktoru. Co se týče, je to takový v celku ještě fakt mechanický, všechno něco málo. Jediné, co mě překvapilo na tom traktoru, na té Forterře, tak je nezávislá náprava přední. Ta teda jako tak kopíruje krásně, jako pracuje. Ale pak to zkazí prostě odpružení kabiny, no. Prostě ten hrbol, třeba ta náprava přední krásně skopíruje, krásně to odpruží. A pak to všechno pokazí odpružení ty kabiny, jo. Protože je hrozně tupá rána. To mě jako... Druhá věc je prostě to řazení, jo. Je dobrý, že tady můžete buď normálně mechanickou spojku, když zašlápneš spojku, řadit, když máš vlastně 5 rychlostí a buď to teda můžeš řadit spojkou, že řadíš, anebo tady máš elektronickou spojku na řídící páce a tím vlastně těch 5 kvaltů plus 3 navýšení máš ještě teda, jo, 3 násobiče na každé rychlosti. Jo, reverse máš tady a ovládací, ve finále jsou hrozně jednoduché ovládací prvky, jo, tady máš prostě stěrače, pracovní světla, vyhřívání zrcátek, vyhřívání zadního okna, ovládání, má to asi 4 okruhy, 4 hydraulické okruhy, tam ještě pak ukážu, tu zamykání, můžete se zamykat a tak. Hodně lidí se bude ptát, jakože co zase dělám v tomhle, kde mám 95 a mám v prdeli. Podobně, že řeknu to jednoduše, dostal jsem lepší nabídku na práci, takže jsem vzal tuhle. Ne, nezůstane mi ta Forterra naštěstí na pořád, je to jenom dočasný. A jinak jsme se koupíčovali, že jsem se smál, že na Forterru, no koukejte, nakonec jsem ji dostal já. Takže aspoň můžu to tak. Budeme muset to, že tady tu hydrauli, tu elektronickou spojku, šup a jede. Jo? Tak tahaj, máš tam 12 tun, 140 korní. Jako ten traktor nevypadá zvenku špatně, jako nevypadá vůbec špatně. I ten výhled, je docela mě překvapili ten výhled z toho traktoru, že? Ta kabina docela prostorná, no, bylo teplo, klimatizace fungovala úplně jako bez problému, má to nějakých 1177 motohodin, takže jako až jsem byl překvapený. No. A tak, no, takže ne, nebojte, není to, nebudu mít tenhle traktor furt, zatím vás nechám napětí, co dostanu, páč, takový překvapko, takže se určitě máte na co těšit. Tady mi šéf dovoluje točit videa, takže tady nebude problém, na to jsem rád, takže paráda. Takže tak a takže tak, jak bych to dokončil větu, takže tak. Jinak se, kukuřice máme zasetlý, tu jsme zaseli včera, tady máme kinzáka, 24 řádek, sejeme teda na 45. Sejeme na 45, takže 24 řádků, zábe nějakých 9, 3, přesně z hlavy nevím. Za mnou už jede kolega s Maxumem, dneska to musí být rychlá akce, když začne pršet. Rádio nepomluv. No, vlogy tak často nebudou, hodně lidí furt psalo, proč nejsou vlogy. Naprvé v té bývalé práci nebylo moc co točit, víceméně jsem nic moc nedělal. A nechtěl jsem mi furt točit ze Zetoru nějaký ty malé věci, tady musíme opatrně. Pak si musíme hodně nadjet kvůli tomu vleku. Až tady jezdí lidi jak prasata. Tady musíme opatrně. Jinak určitě, pokud vás zajímají zemědělský videa, tak určitě nabíhejte na Czech Farming na YouTube a podpořte ho odběrem, lajkem. Pak ty videa za to stojí. A ty zelené tam bohužel nejsou takový pěkný, jaký by měly být. A pokud byste ho chtěli ještě podpořit třeba finančně, jak můžete nakoupit merch na www.farmfan.cz v kategorii Instagram, YouTube. A zároveň tam můžete podpořit i mě, jelikož tam máme oba spolu oblečení. A pak tam je ještě zbrusorová kolekce Zetor nejlepší, což se úplně hodí, takže si myslím, že pokud máš rád Zetor, a máš rád nějakou nadsázku, co se týče Zetoru, tak určitě nabíhej na Farfan a kupuj merch. Au, tohle, no tak tohle třeba, no je to takový, oh, to je to. Jako je to lepší než 77 nebo něco takového než 95, jo, to zase jo. Jako to zase nemůžu říct, že by to bylo úplně špatný, to se říct nedá, ten traktor. A jako něco překvapilo, něco zklamalo, jako na to, že to je 2017, tak si přijdu, že to je jako spíš nějaký starší traktor, no, ale pro někoho je to prostě super stroj, spolehlivý, jo, a je s tím spokojený, takže nikomu to brát nebudu, že to určitě rozhodně nikomu neberu. Když je spokojený, tak proč ne, že jo? A dár. Počká si. Tak. Vesnice Mírovka. Zdravíme všechny z Mírovky. A ještě chci pozdravit Honzu z Chotěboře z výkupu z Cereji, který mi tam nakládal prášek pod patu ke kukuřici. Jako jest mě poznal, protože jsme probírali manipulátor, pak jsem mu chválil, že má pěkně obřezený manipulátor. Tak jsme k tomu jak došli, že sleduje moje videa, že tě, Honzo, zdravím. Jseš fraje, to byl super pokec. Víš takových lidí? No nic, tak. No. Tady jsou takové uličky prostě, no. S tímhle Viltovem hlavně musíte opatrně, páč jak má tu nápravu až vzadu, tak to musíte si hrozně nadjet, páč to prostě vůbec nenadbíhá, prostě. Jo, musíte si hrozně nadjet. Tak. Koupi říkal, ať vám koukal natočit vlog z Forterry, jo. Jako první, jako zase musím, že jsem si vzpomněl, jako když jsem jel z Chotěboře, ale tak to bylo hop, hop, hopity hop. Jo, ten traktor je takový uskákej, takový. Tak nevím, jestli to bylo silnicí nebo tím, ale znělo to jako když přišel koupit z práce domů a furt dělal na židli hop, hop, hopity hop. Furt hopal, jo. Jinak zdravím Lukas Agro, zdravím Bejčku, děkuji za pozdrav, sice trošku pozdní oplacení, ale tak nikdy není pozdě se říká, takže tak, že Lukas Agro zdravím. Jeď ty vole! Takže to taky sledujte Lukas Agro, jo, pokud vás zajímají i co se týče nějakých agronomických požadavků, agrotechnických nebo nějakých takových všemožných věcí. Co se týče rostlin, má tam nějaký videa o rozboru rostlin, myslím, i sedí. Tak určitě sledujte. A to tady je křivá silnice asi, ale jestli musíte se Ford tady zastat, tady je křivá silnice. No, tady už to je křiví samo o sobě. Tahaj, tahaj. To, co mi třeba se líbí, tohle je zase plus, jo, ta elektronická spojka, to je zase super, to se mi líbí. To zase jako, tohle, ale když dáte násobič, i třeba ne, ale kolikrát to jsou rány, jak kdybyste vzali palici a jebli jste s ty do kovadliny, jo, to je mrdé kovado. Takže tak. Můžeme se ještě nějakým díle tady to, nějak se na to podívat, tady máte skrz hydraulicího okolí časováč, prutokoměr, jo. Že se tam stojíte prutokole, že jakože rychlost zvedání, nebo tady no, otevírání čela, prostě když budete podle toho, na co to budete prostě potřebovat, no. Začíme. Je to lepší než šlapat spojku, a ještě jsem to pak vůbec nevěděl, že tam je ta elektronická spojka. Tak tady furt na tu spojku a to už bylo strašný. Ale tak se to aspoň vyřešilo takhle. Kolikrát to má takový divný pazvuky. Já se divím, že mě tady je jako i slyšet, páčkou by říká, že tam neslyší ani svoje vlastní myšlenky. Tak jestli měl nějakou starší verzi. A nebo prostě já nevím, páč, on říká, že tam neslyší ani své myšlenky. A nebo prostě já nevím, páč, on říká, že tam neslyší ani své myšlenky. Že ho pojed, nevíš ho přednutně, ty hovado. Takže tak, jo. Nemáte to ovládání okruhu. Kurňák, tam musím řadit. Tak pojď. Zaber. Hydraulických okruhů, tady máte na ramena, ještě různých skrz doplů, nebo tady se máte ještě pak rychlost vedání ramen, ovládání. A tady máte prutokoměr, vlastně prutok, časováš, ten prutok si nastavíte a různé věci prostě, jo. To jsou rány, to je strašný. Nebo mi napište komentáře, jestli já to dělám blbě, třeba to dělám blbě, jo. To řazení. Takže určitě to mi dejte vědět do komentářů a tak. Takže já myslím, že by to pro tohle video bylo všechno, takový jenom kratičký video. Pár jsem chtěl prostě, abyste měli nějaký info základní, to, co se děje, prostě jsem v jiném podniku, dostal jsem lepší nabídku, časem prostě poznáte, kde jsem, mnoho lidí už prostě ví, kde jsem, takže tak a že doufám, že se ti fádlok líbil, pokud jo, tak dej odběr, sdílej, like, komentuj, pokud něco zajímá, tam piš, já zlepším svoji komunikaci, abych vám odepsal a určitě nabíhej na farmfan.cz do kategorie YouTube a Instagram, kupuj merch ode mě a pokud teda chceš a od Johnnyho, Czech farming, můžeš i na Paypalu mě podpořit, pokud se ti moje tvorba líbí, tak určitě můžeš podpořit i tam. A mě hezký den, ať se ti daří, všem zemědělcům, co máš vám to klape, motohodiny bez poruchy, mnoho motohodin a u dalšího fádlouku se měj a zdár.